co máme tady? Víš, co tady je? Je... Třeš. Třeše. Třešně. A kolik těch třešinek tam je? Dvě. Dobře. Dobrodružný den nastal pro prušánecké děti počátkem února, kdy se tu konal zápis do první třídy. Děti poprvé usedly do školních lavic, i když prozatím jen na zkoušku. Během dvou dnů navštívilo základní školu v Prušánkách 31 dětí spolu se svými rodiči. Zápis letos probíhá ve středu a ve čtvrtek od 1 hodiny do 4 hodin, dle potřeby jako včera do 5:30. A kolik přišlo dětí? Včera přišlo 19 dětí a dnes měl přijít tady ten zbytek, zatím je ještě časová rezerva, 12 dětí. Očekáváme 31 dětí, včetně těch, co minulý rok měli vlastně odklad. Prušánky jsou spádovou oblastí také pro Josefov. Během posledních 3 let se tu k zápisu hlásí přibližně podobný počet dětí. Základní škola tak každoročně otevírá 1 třídu. Budeme otevírat rozhodně jenom 1, protože předpokládáme, že z těch 31 dětí, které byly u zápisu, může 6 až 7 požádat o odklad a tím pádem vlastně by zůstala třída, která by měla 24 dětí. Ministerstvo školství plánuje od příštího roku odložit zápisy na duben a tím snížit procento odkladů. Děti by tak měly být pro školní lavice více vyzrálé. Domníváme se, že to pomoct může, protože prakticky se jedná o další 2 měsíce, kdy se dítě může jednak doučit výslovnost některých slabik nebo hlásek, které mu dělají problémy. Ta jeho celková vyzrálost školní může být lepší. Zápisem děti zkušeně provedly paní učitelky Jarmila Nesvadbová a Radka Šupová a také díky jejich vstřícnému a laskavému přístupu zvládali místní děti úkoly na 1. Holka, mladá oka, nesedávej tam. Potoce je hasty, má nejnotá, geza sopánek. Holka, mladá oka, nesedávej tam. Chceme, aby nám třeba řekli nějakou básničku nebo povídají nějakou část nějaké pohádky. Rozlišují podle obrázků, které jsou rozvěšeny ve třídě, co na těch obrázcích je, určují barvičky, orientují se v prostoru, aby uměli říct, co je nahoře, co je dole, eventuálně co je vpravo, co je vlevo. Úkol splnil na výbornou také Míša Matoušek a odnesl si tak domů sladkou odměnu. Ahoj, řekneš nám, jak se jmenuješ? Míša Matoušek. A na co se nejvíc těšíš do školy? Na malování. A co rád maluješ? Minecraft. Líbilo se ti tady na zápise? Jo. Sněhuláček, panáček má na hlavě plecháček místo očí uhlíky a pak dolů na flíky chodí. Pos a má dlouhý nos.